Často se ptáte, pro koho vlastně je vhodná skupinová psychoterapie s příběhem, kdy vlastně se přihlásit. Tak je vlastně 6 takových oblastí, kdy skupinová psychoterapie s příběhem se ukazuje jako užitečná. První oblast je oblast stresu. Ta skupinová psychoterapie s příběhem snižuje naše úzkosti a snižuje prožívání stresu. Druhá oblast, kdy se vyplácí přidat se do příběhové skupiny, je situace, kdy potřebujeme restartovat, nabudit naší energii. Kdy ty běžné metody, dát si kafe, dát si Red Bull, prospat se, moc nepomáhají a potřebujeme se jakoby znovu nakopnout. Skupinová psychoterapie s příběhy zkvalitňuje spánek. My tam samozřejmě pracujeme s příběhy, ale učíme se i unikátní relaxační techniku, skrze níž vstupujeme do těch příběhů. A ta technika prokazatelně zlepšuje kvalitu spánku, dá se použít třeba, když se v noci člověk probouzí, nemůže pak zabrat, tak tato technika je výborná. Celkově vlastně ta psychoterapie s pomocí příběhů osvobozuje z takového temného lesa depresí, úzkostí, panik, čili to jsou vlastně indikace, kdy je vhodné přidat se ke skupině. Skupinová psychoterapie s příběhy samozřejmě je i užitečná pro klienty, kteří chtějí v uvozovkách jenom víc vědět o světě, o tom, jak to funguje mezi lidmi, kteří chtějí lépe porozumět dění v rodině, mezi sourozenci, mezi manželi, mezi muži a ženami. Tak ty příběhy nám vlastně k těm tématům dávají celou řadu impulzů. No a v neposlední řadě ta skupinová psychoterapie je velmi užitečná v situacích, kdy potřebujeme podporu, kdy potřebujeme 7, 8, 9, 10 lidí kolem sebe, kteří jsou na naší straně, kteří jsou ochotní nám naslouchat, kteří jsou zkrátka našimi spoluhráči. Existují v životě situace, kdy jsme na to sami a pak je velmi šikovné najít si tu sociální oporu, tu svou skupinu. Takže 6 důvodů, proč se přidat k psychoterapii s pomocí příběhů.